Já vás zdravím, naši milí fanoušci, u dalšího dílu Konspirací. Tentokrát se budeme věnovat realitě, která se sice nevyučuje na školách, ale i tak se o ní mezi zasvěcenějšími ví. Okultismus ve Třetí říši. I to je fakt, který dnes nejspíše překvapí mnohé mladší ročníky, a i tehdy si mnozí lidé mysleli, že není možné, aby nacisté posílali do takzvaných pracovních táborů Židy kvůli snaze vyhlazení jejich rasy a tak očistit svůj národ. Jaký byl pak pro lidi šok, když se ukázalo, že tyto podle jiných báchorky jsou holým faktem, to si můžeme živě představit. Jak tedy ovlivnil okultismus a černé praktiky Třetí říše a proč? Píše se rok 1939 a začíná druhá světová válka. Hitler je u moci, kterou si vydobil pomocí NSDAP, a tato válka měla v následujících letech stát životy miliony lidí a vedla se nejen na souši, na moři či ve vzduchu. Méně známý je přesto fakt, že válka se odehrávala i ve sféře nehmotné. Její mocnou zbraní byl okultismus a jejími vojáky tehdejší mágové, svobodní zednáři a představitelé různých tajných společností. Méně známý fakt je ten, že magický boj zuřil i u nás. Adolf Hitler byl takřka posedlý okultismem a vědami okultismu podobnými. Jeho zájem zejména zaujala idea, že Němci jsou národem vyvolených z kořeny Árijců, kteří podle bájí a různých indicií měli pocházet z Tibetu a podzemní říše Agarty s centrem ležícím pod Tibetem. Agarta je jedna z mnoha ideí, která se opírá o teorii duto země. Té se ale podrobně budeme věnovat někdy příště. Prozatím nám stačí vědět, že k bájné Agartě se obracela pozornost vrcholových představitelů Třetí říše a díky ní vznikla i tajná společnost Thule. Tato studijní skupina pro germánský starověk byla německá skupina okultistů, založená v roce 1918 německým šlechticem Rudolfem von Sebottendorfem. A ve svých řadách měla naverbováno i mnoho hlavních mužů Třetí říše. Členy Thule byli pozdější funkcionáři NSDAP, mezi jinými i Hans Frank, Rudolf Hess a Alfred Rosenberg. Tvrdí se, že členem této společnosti byl i samotný Adolf Hitler. I přesto, že po sobě Hitler zahlazoval stopy okultistické minulosti při noci dlouhých nožů, není jediným okultistou ve Třetí říši. Můžeme uvést například okultistu Erika Jana Hanusena, jasnovice, jež měl Adolfu Hitlerovi předpovědět moc a pomoci mu k vytoužené vládě nad německým národem, což se nakonec stalo realitou. Adolf Hitler však při noci dlouhých nožů nechal nejen Hanusena, ale i mnoho jiných okultistů popravit. Proč? Nejspíše kvůli jeho narcistické povaze. Nyní začne totiž historii tvořit sám. Kdo je tedy skutečnou hlavou okultních praktik ve Třetí říši? Je jím Heinrich Himmler, říšský vůdce SS, masový vrah a přesvědčený okultní fanatik. Skál pevně věřil, že je reinkarnovaným králem Jindřichem I. z 10. století, údajným zakladatelem tisícileté říše. Sám Himmler pro Třetí říši vybudoval nový světový řád. Ten měl nahradit protestantské a katolické náboženství. Jeho takzvanou Mekou, neboli poutním místem pro vysoce postavené důstojníky SS, měl být hrad ve Velsburg, jež přetvořil ve hrad řádový. Zde svolával svůj tajný kult, nazývaný Černé slunce. Pravou rukou Heinricha Himmlera byl Reinhard Heydrich, šéf bezpečnostní služby a gestapa, který byl tehdy, věřte či ne, vedoucím čarodějnického bádání SS. Poté, co naplnil tužby Heinricha Himmlera, začala jeho kariéra rychle růst, až dosáhl funkce zastupujícího říšského protektora za protektorát Čechy a Morava. Zanedlouho však umírá díky hrdinnému atentátu Kapčíka a Kupiše. Jak tedy souvisí Česko s okultismem druhé světové války? Jihlavské podzemí, rok 1940. Muž jménem Walter Exler, pocházející z Igladu neboli Jihlavy, se stal svědkem podivné události.
Přímo před jeho očima do jihlavského podzemí se stupuje skupina berlínských vědců společně se třemi Asiaty. Volterovi se zdá, že tito Asiaté mají tibetské rysy, a tak se tedy domnívá, že pochází přímo z Tibetu. Němci doprovázející tyto tři muže pak mají být specialisté na paranormální jevy z řad SS. Co pohledávala tato podivná skupina v jihlavském podzemí? Bohužel to se můžeme jenom domnívat. Nacisty ale v Česku nezajímaly pouze jihlavské katakomby. Šlo jim i o bájnou horu Blaník, která je dodnes plná tajemství. Právě odsud z Veřejové skály mají v budoucnu podle legend vyjet blaniští rytíři a zachránit naší zem. Za druhé světové války nedaleko Blaníka bylo cvičiště SS. Říká se, že na vrchol bájné hory prý měli vystoupit skutečně velmi významní představitelé Třetí říše, jmenovitě Heinrich Himmler a Otto Skorzeny přezdívaný Zizvená tvář. Skorzeny byl velmi záhadná postava nacismu a jeho zájem o Tibet nebyl jen čistě cestovatelský. Tudíž nešlo asi jen o pouhý výlet. Blaník a Jihlava jsou spojené s dávnými keltskými legendami a nacisté tak zřejmě hledali podzemní světy i u nás. Atentát na Adolfa Hitlera vedený formou okultismu z naší země? Myslíte si, že je to nemožné? Nebo dokonce vymyšlené? Nikoliv. Příběh doktora Jana Kefra vás přesvědčí o opaku. Ještě před začátkem války, tedy roku 1938, se sešla uprostřed brdských lesů skupina pěti mužů a tří žen. Jejich cílem bylo totiž zaútočit na astrální tělo Adolfa Hitlera pomocí magického obřadu. Tuto skupinu vedl jeden z největších intelektuálních vzdělanců tehdejší doby, doktor Jan Kefer, který zasáhl do nejrůznějších oborů lidské činnosti, včetně magie. Právě on se v době blízkého ohrožení republiky nacismem dostal až k samotnému Edvardu Benešovi a nabídl pomoc naší zemi formou magie. Pan prezident jej vyslechl, ale jeho nabídku odmítl. O síle magických schopností doktora Kefera věděla i samotná SS a nabízela mu spolupráci. Doktor Kefer ale odmítl a v roce 1941 se jeho osud spečetil. Přišlo si pro něj gestapo, následně byl převezen do Flossenbürgu a 3. prosince 1941 údajně na zápal plic umírá. Dnes se ví minimálně o třech magických útocích na Adolfa Hitlera. Bohužel ani jeden nedokázal zamezit hrůzným činům, jež tento diktátor za svou krátkou dobu ve funkci vůdce spáchal. Já vám děkuji moc za váš čas a doufám, že se vám naše video líbilo. Pokud ano, prosím zanechte palec nahoru nebo odběr. Mějte se krásně.